Jakub Zemaník po druhé dokázal ovládnout závod Běchovice Praha, tak jak složité to dnes bylo? Ten začátek byl vcelku pro mě lehký, neměl jsem vyložen žádnou krizi, po hrdlořezáku už to bylo trošku horší a už jsem počítal každé metry, abych už byl v cíli. Vy jste finišoval úplně sám, tak čekal jste, že v podstatě v tom závěru nebudete mít soupeře? Tak ano, ale já běhám závody prostě na čas, že se vydám na 100% a nějaké taktizování a běžení na finish mi prostě nesedí a neuznávám to. Jak náročný byl hrdlořezák? Jak říkám, no, po tom hrdlořezáku se to prostě láme, tam je ten kopec těch úvodních pár stovek metrů vcelku náročný, ale já jsem teď byl v Tatrách 2 týdny a ty kopce mám naběhané, takže dalo se to, ale i tak jsem si smachnul. Vy jste vyhrál už po druhé, tak jak byste porovnal ty vaše zisky mistrovských titulů? No tak, když jsem vyhrál 2015, tak jsem běžel, že ten pavíš to podstatně déle. Zabij, jak jsem, já jsem měl lepší čas, nicméně já to řadím stejně vysoko ty 2 tituly. Jaké bude vůbec hodnocení celé té letošní sezóny? No, s halou spokojený jsem, neboť jsem zaběhl limit a pak startoval na mistrovství Evropy. V létě jsem splnil limit na 5 na Evropu 22. Bohužel jsem si opět prošel problémy s achilovkou, takže jsem musel letní sezonu zkrátit a až teď se vracím pomalu. Kubo, děkuju moc a gratulace.